16. hodině. A já jsem už když tu těch hodiny zůru. Zase jak včera jsme FaceTime s Nene. No a můj dnešní cíl tohoto rána, plán je teďka se na půl hodiny zabořit do chemie. No. Nějak si to přečíst. Prostě přiblížit to. Potom se budu chystat. Nachystám si svačinu. A potom musím se převlíct. A v koupelně se udělat. Převlíct se a musím si do auta pro minerálky. Takže to všechno já musím stihnout za hodinu a půl. Já už to plánu. Dobré ráno všem. Je 6:13, nějakých 10-15 minutek. Cházím na bus. Je asi 4 hodiny, já jsem se chtěla potom ráno ozvat, ale jelikož mi mobil hlásil nedostatek paměti, tak se nemohla vůbec nahrávat a neměla jsem často řešit, takže jsem se to vykašlala, bohužel. Ale nějaké záběry jste dofaněli od Ondry nějakých víc než mojich. A já teďka jdu do zpěvu do kytary, zpěvala jsem, že mám něco nahraju, tak vám to aspoň takhle vynahradím. Teda možná v tom zpěvu vám něco nahraju, ale v kytaře spíš ne, tam se k tomu budu stát. No a uvidíme se. Právě vidíte záběry hladové samice šimpanze obecného. Bože. Který právě si vychutnává její kořisti. Kde je šimpanzi? Dobrý den, já jsem Ondřej. A dobrý den, já nejsem. Kolik vás je ve třídě a bude ještě nějaká další karanténa? Nebude. Nejspíš. Nu! Že? To nepřiblížíš. Já už jsem to zjistil, že se vrma doma to furt zkusím. No. Je buvy kolik hodin? Čtvrtě na sedm prý. Zdravím panstvo z místního autobusového nádraží společně s Deny. Hello. Tenhle tady právě čekám svůj milovaný autobus a pak se vydá na cestu domů, já se taky vydám na cestu domů. A náš aktuální plán bude asi tak, že já se rozloučím potom s Nelly, půjdu domů, doma si dám sprchu, nažeru se a půjdu si lehnout, bo jsem unaven jak svině dneska. Měl jsem plány, nebudu stát o půl šesté, ale v šest. Mě to ničí normálně, takže... No, asi. No okej, okay, takže my se s vámi rozloučíme zatím aktuálně, ahoj Nelly. Čau. Ahoj, vidíme se možná večer ještě. Něco ze sprchy vám hodím. Je, budu ví kolik hodin, já to nevím, opět. Je 3:15. A já už se půjdu chystat do HM. Ještě zkouknu si nějaké TikToky, popíšu si něco zelený. A místo původních plánovaných 11 hodin usnu ve 2 ráno. Klasika. No, dnešek byl zvukově takovej slabší, ale to už to se prostě může jednou za pár dní stát. No a tak, no, takže uvidíme se zítra u dalšího vlogu. Dokrát to bude ze středy 8.12. Já už těka dopředu řekl, že mě zítra ve škole nečeká nic zvláštního. Takže to tak ode mě. A tak.
Dobrá, smíte. Absolutně nevím, co jsem si to na sebe teď napadla, takže se budu ráno červená krajče nebo mi vypadá obočí, tak budu nejšťastný člověk třeba jakože. Hmm. Třeba takhle, jak mám ty mokré vlasy a češu si je, tak mám úplně hezky rovné. Jenže po nějaké chvilce se začnou prostě out of nowhere vlnit. A potom ráno vypadám jak čarodějnice. Mych třeba úplně mega ráda, nemá to rubé vlasy. Tak já mám to čus. Ne, sranda, vezmu vás sebou. Let's go to my bedroom and let's record ukončení. Ok, už je trochu pozdě večer, já si tady zapnu svoji prodlužovačku. A svítí docela dobře. Myslím, že tak nebudu šajní červeně, ale spíš nejdu vidět. Už to vidět, výborně. Ale to teď nechcu. Ještě staré, protože staré musím pročíst. Zeměpis, jestli se nepletu, že to je to, z čeho píšeme zítra. Možná spíš není. Nevím. A teprve zjistím. A k tomu si zde zapálím hezkou svíčičku, co jsem si koupila. Trochu expensive byla. Vanilku. Oh, ne. Já se vám už za chvilku, jak budu vědět, co o tom zamáku a tak. Ok, je přesně, jak jsem říkala, ten papír, co jsem si myslela, ten je nevidíte. Co jsem si myslela, že to je tady tenhle ten, tak přesně ten to není, je to tady tenhle ten, obou strany. I wanna die. Mhm. Jo. Tohle jsme musím dofinit věc. Ok, věci kamo, co už jsem naposílala. Teďka, no budu se muset zase srožnout. Teďka si půjdu v učebnici v angličtině dodělat kaj na úkol. Jako nebyl to úplně úkol, že jsme si přišli nějaký text a potom slovíčka, co neznáme a napsat si tam jejich význam, jakože vyhledat si ho, co to znamená. A pak se učit ten zeměpis. Pokusím se naučit ty kous, co nejvíc, ale nebudu to dneska už nějak hrotit, bohužel pozdě. Spíš se tomu na to vrhnu zítra ráno, když stávám brzo. To do svíčku. Oh, nice. Oh yes. Ty kokos, ale dobře voní. Jinak, kdybyste se nějak z nich divili, tady mám výstavku kalendáře trochu na okně. Nejde vidět. Jo, ale dobře to voní. Jinak dneska jsem od Ondry dostala, byl v Polsku a za cenu dvou, co bych koupila u nás v Bile, tak za cenu jednoho koupil mi dva Starbucksy. A jo, vlapím. Já nejlepší do Starbucks. Jsou zítra ráno a budu mít tolik energie do školy. Jo, to je krásně cítit. Mm-hmm. Ok, takže já doufám, že se vám toto video jako líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, komentář. Sdílet toto video můžete jít na náš Instagram, Discord, či server. Či asi nic. A uvidíme se zase zítra, takže jo. Mějte se fanfárově. Dobrou noc. Ať vás blešky štípou celou noc. A já se odvolu zítra ráno. Ok. Tak jo. Ciao, tschüss.